Vítejte u Minut regionu. I dnes naše štáby vyjeli, aby vám přinesli to nejzajímavější z východu Čech. Pojďme se podívat, co je nového. Tanečníci zaplnili hradecký Aldis až ke stropu. Cyklobusy začnou jezdit 1. května. Zápas Čáslavy se Slováckem skončil překvapením. Memorandum o česko-polské spolupráci podepsali dnes dopoledne v Náchodě zástupci Královéhradeckého kraje a starostové polských obcí. Cíl je jednoznačný – do roku 2013 pracovat na rozvoji přihraničních oblastí. Rozvoj cestovního ruchu, posílení hospodářských i společenských vztahů a zkvalitnění dopravní dostupnosti mezi oběma regiony. To je nejdůležitější část několika stránkového dokumentu česko-polské spolupráce. Investoři samozřejmě toto území velmi brzy objeví, protože je tady spousta kvalifikované pracovní síly a poměrně velká nezaměstnanost. Jedním z hlavních bodů je rekonstrukce silnic, především na Broumovsku a Náchodsku jsou některé komunikace prvních a druhých tříd v dezolátním stavu. Myslím, že naši lidé příslib oprav vítají. Do Čech do práce, na nákupy, ale také výlety. Jsem moc šťastný, že se memorandum podepsalo. Jsem bardzo z toho zadovolen. Je to zhruba 1 miliarda korun. Velmi pozitivní na tom je to, že Evropská unie v přihraniční spolupráci platí až 90% nákladů. Pokud se v následujících 5 letech spolupráce osvědčí, pravděpodobně se projekt rozšíří i do ostatních krajů. Jan Dušek, RTA, Náchod. Street dance, R&B, hip-hop, disco dance. Nejen tyto styly roztančili v sobotu hradecký Aldis. Nejlepší tanečníci z celých východních Čech se tady zúčastnili 1. ročníku soutěže regionálních formací. Atmosféra v sále byla fantastická. Skupiny nastoupily před diváky a porotu v atraktivních kostýmech. Co bylo nejtěžší? Ustát, co ostatní na nás říkali, je prostě tu rivalitu. Holčičky, na každý soutěži minimálně jedna neudělala tahák a teda se nám to povedlo. Své umění předvedlo porotě více než 60 tanečních formací. Že je o tanec stále větší zájem, svědčí i nová škola Time Dance, která po 5měsíčním působení nasadila hned 3 formace. Nácvik choreografií trval 4,5 měsíce. Ty děti se potřebovaly otrkat a splnilo to svůj účel. O tom, že východočeské taneční skupiny mají velké šance nejen na republikovém mistrovství, není pochyb. Já si myslím, že kvalita je velice dobrá. Vzhledem k tomu, že to je amatérské tancování, tak ta kvalita určitě děcka jsou připravovaný dobře. Na vystoupení tanečních skupin se můžeme těšit na mistrovství České republiky v Brně, které se uskuteční 3. a 4. května. První autobusové linky, které nabídnou milovníkům cyklistiky přepravu i s koly, se v Královéhradeckém kraji rozjedou 1. května v Českém ráji. Další cyklobusy začnou sloužit turistům z bicykly během května také v Krkonoších, Orlických horách a v Kladském Pomezí. Ministerstvo dopravy upřesnilo 2 varianty směny pozemků potřebných pro dostavbu dálnice D11 až do Hradce Králové. Návrhy teď posoudí vláda a vítězný nabídne farmářce Ludmile Havránkové. Jeden je směna pozemků za jiné, druhý finanční dorovnání. To ale farmářka nechce. Chce hospodařit a peníze jí nezajímají. Chce jen půdu za půdu. A Adržbašsko-Teplické skály zůstávají obecní. A Adržbach na Broumovsku má tak na dalších 5 let jisté výdělky. Lesy České republiky prodloužily o dalších 5 let obci pro nájem okruhu ve skalním městě. Za kolik odmítla zveřejnit jak radnice, tak státní podnik. Cena je předmětem obchodního tajemství, které se obě strany rozhodly neodkrýt. Čáslav Slovácko. Takový byl nedělní program 2. fotbalové ligy. Utkání dvou celků na rozličných koncích tabulky skončil překvapivým vítězstvím domácích. Od úvodních minut diktovali tempo hry hosté, vytvořili si několik parádních šancí, ale paradoxně to byli čáslavští, kteří se v 15. minutě ujali vedení. Po rohovém kopu se v brankovém území nejlépe zorientoval Vošahlík. Šlo to za mě, byl nějaký souboj, tam odrazilo se to, já jsem byl sám před golmanem a špičkou jsem to jenom posunul do brány, to už pro mě to bylo jednoduchý. V druhém poločase tlak hostí ještě sílil, ale udeřili znovu domácí. Z pokutového kopu rozjásal tisícovku diváků z Trnat. V závěru sice Gonda snížil, ale na vyrovnání to nestačilo. Bohužel máme moc šancí a dáváme z toho minimum gólů a proto si nevezím žádný bod. No. Slovácko si prohrou v Čáslavi zkomplikovalo boj o postup. Naopak domácí získali důležité body, díky kterým se mohou vyhnout sestupovým problémům.